Prezentace o matce Róze Vojtěchové. Přátelství s Bohem dělá člověka milosrdným a citlivým na utrpení druhého, řekl Páter Pio. Příběh matky Rózy, zakladatelky kongregace sester těšitelek, je toho důkazem. Matka Róza, Barbora Vojtěchová, se narodila v roce 1876 jako osmé dítě obecního hajného v malé vesničce Obora, dnes Obora u Radobytec, v jižních Čechách nedaleko Písku. Od matky se naučila modlitbě a důvěrnému vztahu s Bohem. Měla jsem velmi ráda Pána Boha, ale neznala jsem ho. Slyšela jsem o něm, že je dobrý a že má rád, když se k němu modlíme. Proto jsem se pořád chtěla modlit. Myslím, že všechno mé žvatlání nebylo nic jiného než modlitba. Od rodičů se naučila také soucitu se všemi nuznými. Ač sami chudí, žádný žebrák od nich neodešel s prázdnou. Jednou onemocněli ve vesnici nějací sirotci na spálu. Lidé se báli nákazy, proto ubohé děti nechali ležet ve stáji u jednoho sedláka. Pan Vojtěch tam šel a opatroval ubohé děti až do jejich smrti. Také se jí silně dotýkalo vyprávění o utrpení Pána Ježíše. Bylo mě jej tak líto. Cítila a myslela jsem to tak, že ještě pořád trpí. Vnímání Ježíšova utrpení jako neustále tajemně přítomného v dějinách lidstva Barboru nikdy neopustilo. Touha dělat trpícímu Ježíši radost se jejím životem táhla jako červená nit. Projevovala se stále novým způsobem. Ale v podstatě to byla stále ta samá touha, která se zrodila v srdci malého děvčátka, které se rádo modlívalo u kříže na okraji vesnice. Na Zelený čtvrtek bylo zvykem, že věřící chodívali na křížovou cestu do zámecké kaple. Tam se Barboře poprvé dostalo milosti vnitřně prožít něco z utrpení Páně. Trpěla jsem s Pánem Ježíšem všechno, co trpěl on. Srdce mi bolestí tlouklo, jako by chtělo puknout. S bídou jsem se vlekla od zastavení k zastavení. Doma se mě lekli, že jsem jak mrtvola. Já jsem nic neřekla, protože jsem myslela, že to tak prožívají všichni, jen já se nedovedu přemoct. Barbora záhy rozpoznala, že jí Pán Bůh volá, aby žila jen pro něj. Jenže jak? Umínila si, že chce být knězem a byla rozhodnutá udělat proto vše. Co to bylo za zklamání, když jí vysvětlili, že to nejde? Není něco takového i pro děvčata? Ptala se. Maminka řekla, že něco takového je a že se to jmenuje klášter, ale líčila to místo dceři v nejhorších barvách. Marně. Barbora byla rozhodnuta. Jenže rodiče měli o její budoucnosti jiné představy. Poslali ji do Vídně ke staršímu bratrovi, aby se tam naučila nějakému řemeslu a mluvit německy. Tam se Barbora poprvé dostala do nevěřícího prostředí, kde se její zbožnosti vysmívali a chtěli ji zvyklat. To se jim nepovedlo, ale způsobili jí mnoho trápení. Po roce jí maminka vzala domů, ale snahy dát jí někam do učení se rodiče nevzdali. Místní kněz jim poradil, aby Barboru poslali k sestřičkám do Mariánského ústavu. Barbora jásala. Sen o klášteře se začal naplňovat. Maminka mi řekla, že tam žijí děvčata, která se nevdávají a milují jen Pána Ježíše. To bylo to, po čem jsem toužila. Před odchodem do Prahy matka zavedla Barboru na Svatou horu u Příbrami, kde ji zasvětila Paně Marii. Jen zůstaň navždy taková, jaká jsi, řekla jí při loučení. Barboru ta slova nemile zaskočila.
Zůstat, jaká jsem? Jenom to ne. Chtěla své staré já zanechat nenávratně v minulosti. V žádném případě nechtěla být jako předtím. Měla jsem odvahu dělat velké věci, vzdát se sebe i všeho. Cítila jsem v sobě k tomu sílu, ale ne svou, nýbrž boží. V Mariánském ústavu se děvčata učila šít, vařit a všemu potřebnému provedení domácnosti. Ale klášter to nebyl a Barbora byla zklamaná. Jednou využila příležitost a z ústavu utekla. Nalezla útočiště u jisté zbožné paní, která se jí ujala a měla pochopení pro její touhy. Rozjímala jsem mnoho o lásce boží. Co se mezi mnou a Ježíšem tehdy dělo, nedá se popsat. Bylo to nepřetržité spojení. Zdálo se mi, že má duše je ovládána více z jeho strany než z mé. Někdy jsem měla pocit, že celý svět je prázdný, jako by zde nikdo jiný nebyl než Bůh a já. V 15 zaklepala Barbora s prosbou o přijetí na brány kláštera sester Boromejek v Praze pod Petřínem. Prosila jsem tak snažně. Sedla jsem si tam a řekla jsem, že už odtud nepůjdu. Chtěla jsem být za tu nejposlednější sestru, jen aby mne vzali. Zdála jsem se jim moc mladá a malá, ale nakonec mě vzali. Prvním jejím působištěm se stala psychiatrická léčebna Horní Beřkovice, ve které bylo v té době 300 nemocných. Barbora to s nemocnými uměla a svou mírností a důvtipem dosáhla mnohdy víc než jiní s křikem či tresty. Byla jsem u nich celý den. I v noci jsem u nich spala. I jedla, aby se nebáli, že je otrávím. Těšila jsem je. Hrála si s nimi. Vykládala jim a často jsem s nimi musela dělat i blázna, abych s nimi vyšla. Z Beřkovic napsala Barbora své rodné sestře Marii, aby přijela za ní. Ta pozvání přijala a taky požádala o přijetí do kongregace. Obě dvě chtěly být zařazeny mezi pomocné sestry, které se věnovaly ošetřování nemocných a pomocným pracím. Dalším působištěm byla nemocnice v Jablonci. V tom čase vypukla epidemie cholery. Sestry Boromejky obětavě ošetřovaly nakažlivě nemocné. Představená a ještě jedna sestra se přitom nakazily a ležely na uzavřeném infekčním oddělení. Velmi jsem je obdivovala a ošetřovala jsem je až do smrti. Přestože jsem si počínala hodně neopatrně, nenakazila jsem se. Pán Bůh měl se mnou asi jiné plány. Poslední 3 měsíce čekatelství strávily sestry Barbora i Marie v Praze. V roce 1893 byly obě společně přijaty do noviciátu. Barbora dostala při obláčce jméno sestra Marie Rosa a Marie dostala jméno sestra Angela. Řeholní život, jaký Barbora poznala v době čekatelství, zdaleka neodpovídal jejím idealistickým představám. Utěšovala se, že ještě vlastně není řeholnicí, že to právě přijde až pak po obláčce. Nepřišlo. Cítila jsem se nešťastná a zklamaná. V mém vysněném klášteře byla přísná kázeň, umrtvování a mlčení. Za nic na světě bych se však nevrátila domů. Sestra Rosa věděla, že největší překážkou lásky je hřích a zlé náklonosti. Proto se je usilovala ze svého srdce vymítit. Když mi například někdo řekl něco urážlivého, hned se ve mně objevil odpor vůči té osobě. Chtěla jsem se jí vyhnout, nemluvit s ní, ano, i pomstit se. Vzala jsem si tedy svou vůli do práce
a přes vnitřní odpor jsem se na tu osobu usmála a ukázala jí, že ji mám ráda. Byl to někdy až krvavý boj s vlastní vůlí, ale s pomocí Boží bylo vítězství jisté. Několik měsíců před skončením noviciátu byla znovu povolána do Prahy, kde se potkala se svou sestrou Angelou. První řeholní sliby složili obě 14. května 1899. Stále hlouběji pronikala do tajemství Ježíšova kříže a objevovala cenu lidského utrpení spojeného s Kristovou obětí. Při všem, co mi přišlo snášet, hledala jsem podobnost s Ježíšem. Když se mi například nezdařila práce, říkala jsem si, že jemu také ne. Přes všechnu námahu mu farizeové nevěřili a Jidáš ho ještě zradil. Když jsem byla smutná nebo ve špatné náladě, představila jsem si jej na hoře Olivecké. V roce 1911 byla sestra Róza přeložena do filiálního domu v Brně na Údolní ulici. Zde také ošetřovala nemocné. Byli to vesměs zámožní lidé. Sestra Róza někdy s trpkým pocitem trávívala noci u roztonaných paniček a myslela na ubožáky, kterým chybělo úplně všechno a umírali zoufalí s pocitem opuštěnosti od Boha i od lidí. V okrajových částech Brna potkávala tolik bídy, fyzické i mravní, a nemohla pomoci. Kéž bych místo ovoce mohla přebírat nesmrtelné duše a získávat je pro Krista. Povzdychla si jednou, když dostala za úkol přebrat ovoce ve sklepě. Ten vzdych nezůstal bez odpovědi. Doufej, budeš. Slyšela jasně ve svém nitru. A vskutku, Pán Bůh již měl pro ní připraveno široké pole působnosti. Zbožné brněnské dámy založily v roce 1912 pod záštitou biskupa Pavla Hujina spolek svatého Josefa pro bezplatné ošetřování chudých nemocných v rodinách. Potřebovali řeholnice, které by se o tyto nemocné staraly. Představení vybrali sestru Rózu a Anu. Sestry začaly svou činnost ve čtvrti Královo pole. První den našla sestra Róza tři nemocné, kteří potřebovali ošetření. Z prostředků spolku jim pořídila i obvazy, stravu a jiné potřebné věci. Další den jich už bylo 10. Jak se lidé o naší službě dovídali, žádosti přicházely ze všech stran. Sestra Róza pracovala do úmoru a přitom se šťastným pocitem, že svou péči věnuje těm, kteří ji potřebují nejvíce. Její sen se však splnil jenom z části. V duchu jsem viděla družinu sester, které nezištně slouží nemocným a sdílí jeden úmysl – být útěchou trpícímu srdci Ježíšovu. Se svou touhou založit novou kongregaci se svěřila brněnskému biskupovi Hujinovi. Ten ji poslouchal s nadšením. Tu samou touhu nosil v sobě již tolik let. To přece nemůže být nic jiného, než dílo Ducha Svatého, řekl a hned začal podnikat první kroky k založení nové řeholní společnosti. Na konci roku 1913 jel otec biskup Hujin do Říma na návštěvu Ad limina apostolorum. Sestra Róza ho požádala, aby odevzdal svatému otci Piu X. její lístek s dotazem. Svatý otče, prosím tě, pověz, má-li nová kongregace vzniknout nebo ne? Mám vystoupit od sester Boromejek a přestoupit do nové kongregace nebo ne? Svatý otec odpověděl kladně, aniž by lístek četl a poslal sestře Róze své požehnání. Bylo rozhodnuto. Tři první čekatelky pocházely z farnosti Sloup na Moravě,
poutního místa bolestné Panny Marie. To bolestná matka posílá těšitelky svému trpícímu synu. Byl zrovna začátek první světové války. Sestry Róza a Anna přerušily činnost ve spolku a začaly ošetřovat v lazaretech. Čekatelky jim pomáhaly. Sestra Róza vzpomíná. Práce v lazaretech byla obtížná a nesla sebou mnoho trampot a odpovědnosti. Bylo jí nutno provádět ke všemu s mladými a neskušenými začátečnicemi. Ani válka však nezastavila biskupa Huína v jeho úsilí. Motivem k založení kongregace je úmysl pomáhat chudým nemocným, pamatujíc se především na jejich věčnou spásu, a úmysl těšit tímto způsobem Ježíšovo srdce trpící na hoře Olivecké a zadosti učinit tak za hříchy, kterými je uráženo. Oficiální svolení k založení nové kongregace bylo dáno 3. prosince 1915. Za peníze od spolku a dobrodinců koupili od jistého učitele dům ve Vilové čtvrti na Šeříkově ulici číslo 1 v Brně. Věřili, že jim k domu dopomohl svatý Josef, kterého úpěnlivě prosili. Dům se i podobal nazareckému domku, poněvadž měl plochou střechu. 14.5.1916 matka Róza Vujtěchová oblékla hábit nové kongregace a složila řeholní sliby. Můj Ježíši, ve svaté hostii přede mnou přítomný, zasvěcuji se úplně tvému božskému srdci a chci je těšit v jeho utrpení na hoře Olivecké a na kříži a obětuji se tobě jako oběť smíru za hříchy své i cizí. Abych pak tuto oběť tobě, můj Bože, učinila ještě milejší, slibuji chudobu, čistotu a poslušnost podle stanov kongregace těšitelek božského srdce Ježíšova. Koncem roku 1916 se biskup Huin stal pražským arcibiskupem. Musel tedy vznikající kongregaci opustit. Zůstal však s nimi v písemném kontaktu. O rok později do kongregace vstoupila komtesa Františka Kunhof Honrichs, dědička kunštátského panství, která po vzoru svaté Anežky Přemyslovny zatoužila věnovat veškerý majetek chudým a zasvětit život jejich službě. V srpnu roku 1918 odevzdala matka Róza svůj úřad generální představené do rukou Panny Marie. Nebyl to jen nějaký úkon zbožnosti. Vedlo ji k tomu silné přesvědčení, že jenom Matka Boží, která nejvíce pronikla do tajemství Ježíšova srdce, může ze sester sformovat dobré těšitelky. A na tom nejvíce záleželo. Ona sama chtěla být jen její zástupkyní na zemi, jejím nástrojem. Pán Bůh kongregaci žehnal a sester přibývalo. Ošetřili ročně stovky chudých nemocných. Matka Róza sestrám říkávala. Ošetřování nemocných je prostředkem, jak se dostat do rodin a apoštolovat. Vaším prvořadým zájmem má být spása nesmrtelných duší. V roce 1922 založila matka Róza první filiální dům v Praze. Za jejího života vzniklo celkem 12 filiálních domů ve větších i menších městech Čech i Moravy. Navštěvovali domy těch nejchudších. Mnohdy to ani nebyly domy. Byly rodiny, které se tísnily například ve vyřazených vagonech. Duchovní i hmotná bída poskytovala široké pole působení. Sestrám se podařilo přivést mnoho takzvaných Čechoslováků zpátky do katolické církve. V té době přišel za matkou Rózou pátr Josef Litomyský, český kněz působící ve Vídni.
slyšel o spiritualitě kongregace sester těšitelek. Uvědomil si, že zrovna něco takového by odpovídalo jeho touhám. Matka Róza jej povzbudila v úmyslu založit kongregaci bratří těšitelů z Getseman a poskytla mu jako inspiraci stanovy sester těšitelek. Kongregace pak vznikla ve Vídni a požehnaně se rozšiřovala v Rakousku, v Čechách i na Slovensku. V roce 1924 začala matka Róza se stavbou velkého kláštera v Rajhradě. Spoléhala přitom úplně na boží prozřetelnost. Mnoho pomocných prací dělali sestry sami. Stavba kláštera s kostelem Božského srdce Ježíšova byla ukončena v roce 1929. Doba před druhou světovou válkou byla časem velkého rozkvětu kongregace. Do Rajhradu ročně přicházelo i 30 děvčat. Matka Róza věnovala velké úsilí jejich formaci. Velký důraz kladla na rozjímavou modlitbu, která napomáhá sjednocení s Bohem. Jenom ženy usebrané ve svém nitru mohly slyšet hlas Pána, prosícího o soucit a spoluúčast na spásonosném utrpení. Celá léta války byly obavy, že sestry o klášter v Rajhradě přijdou, protože všechny velké budovy byly zabírány k vojenským nebo státním účelům. Nakonec byly v Rajhradě umístěni chovanci od milosrdných bratří. Začátkem roku 1945 sestry na filiálkách i přes frontu pokračovaly v ošetřování. Matka Róza prožívala velikou úzkost. Bála se, aby se sestrám nic nestalo. V polovině dubna nechala v Rajhradě připravit ve sklepech kryty pro sestry i pro nemocné. Rajhradský klášter zasáhlo dlouhé bombardování i požár. Dílo tolika námah a obětí matky Rózy bylo téměř zničeno. Cítila se být na pokraji svých sil. Jen víra, že vše, co Bůh dopustí, je dobré, jí pomáhala jít dál. Říkala sestrám: i když jsme ztratili náš milý domov, nic se nebojte. To vše se dá do pořádku, jen konejte věrně své povinnosti, snažte se o vždy větší a větší lásku k Pánu Bohu. V té válečné hrůze, sedíc v krytu u provizorního svatostánku, matka Róza nabídla Pánu Bohu svůj život za záchranu sester. Vše nasvědčuje tomu, že Pán Bůh její oběť přijal. Žádné se nic nestalo a ona se cítila stále hůř. Po přechodu fronty matka Róza zařizovala nejnáléhavější odklizovací práce, aby se sestry mohly nastěhovat do méně poškozených místností. Nechala hledat a označit nevybuchlé granáty a především nařídila uvařit vydatný oběd po dlouhém nedobrovolném postu. Nedlouho po skončení války byla matka Róza převezena do nemocnice v Brně. Když už ležela na nosítkách, všechny sestry se přišly rozloučit a prosit o požehnání. Tklivě, slabým hlasem sestrám domlouvala, aby neviděli chyby jedna na druhé a aby se měli navzájem rády. Z nemocnice si ji vzali sestry domů, jelikož už nebylo pomoci. 5. září ráno, když kněz začal sloužit mši svatou, některé sestry u matky Rózy zůstaly. Vždy si přála, až bude umírat, aby sestry zpívaly Te Deum. Ty, co u ní byly, se opravdu modlili Te Deum, zpívat nemohly. Jakoby na to čekala, tiše skonala právě při evangeliu. Ten samý den, o mnoho let později, zemřela matka Teresa. Jakoby chtěl Pán Bůh zdůraznit duchovní příbuznost těchto žen,
strávených obětavou láskou k trpícímu Ježíši a k těm nejpotřebnějším.